Jmenuji se Petr Gazdík a kandiduji v komunálních volbách. Starostenská idea je idea komunitní obce či města. Idea, kde se lidé jsou schopni domluvit, kde sice mají různé názory, ale v rámci diskuze dojdou ke zdravému kompromisu. My si nemyslíme, že politika se má dělat jako boj, že jeden se má snažit zabít toho druhého, ať už argumenty, či jakkoliv jinak. My si myslíme, že lidé v naší zemi musí spolu komunikovat, musí více mluvit a starosta má být ten, kdo je mediátor té diskuze a kdo vždycky najde společný kompromis.